Ahoj, Vrso, prosím ke schválení mé nové kešky. Momentálně se nacházíme na cyklotrase, na rozcestí a keška je schovaná tady u těch informačních tabulí. Jedna tabule, druhá tabule a vzadu je mapa. Je to klabrám, který jsme vyřadili v práci. To mi napadlo, že by ho zužitkoval. Vlastně funguje to takhle, že se odklopí se hrany. A je to cache jiná a pod mapou se ukrývá logbook. Tak. Zpět se zaklopí. Tak, to je celá keška. Je ta mapa cyklotrasy Československého okruhu s vyznačenými místy přístavy. Ještě okolí posezení, infotabule 1, infotabule 2 a zezadu je mapa s keškou. Tak, to je vše, doufám, že se keška bude líbit. Ahoj.